Dneska jsem tam u videa z Reworks, kde si projedeme fiktivní osobní vlak se Štandorem ze stanice Vlkov do stanice Bylnice. Momentálně začínáme ve Vlkovském přednádraží, kde momentálně čekáme na průjezd fiktivního expresu, který je zpravený teda Slovanským, který projede teda nenavedu školy. Zatím si můžeme upravit podle co tady ještě nastartuje. A tady. Tak. To nechám. Tam bude ještě. Aha, ono tam ani nesvítí. To jede. Já už to jde. A můj směr. Momentálně počkám. Můžeme kouknout. Eso. Občas buguje, to projedu, že by to hodně bylo brzdu. Co s tím je, když to mám postavený, nic mi nejede už po té koleji. Nevím, to nehodí, když tak by to hodně to rychlo brzdu. Což mi asi hodí. Ne?
nemám zase na stůj. Yeah, she's tough, of course.
60, aha. To je ještě dobrý, to je ještě dobrý,
Jednego z kursantów. Ej, to chyba kurs na górnik. Czekamy.
nechal tak mít koje na cyklostchodnou trati. Klidně bych to 810 tam vzal a on je problém, že ona nemá kabinu, nevím, že. Extra zrychlovat, protože se nebude zastavovat na kubilnících město. No, tady by vedla to úzkoro schodná, vím, vypadá trošku divně, jak to je úplně prázdný. No, já s tím nevím, co udělat. Tady pak na jižní skoro schod.
To už konečně stanice Bržno. Bych nikdy natočil video tady z téhle úzkové schodky. V těch jílem nic asi. No a vyrobit asi těžko. Z toho autosu. A obezem. Do Bělnic. A nebo možná i pak do Smolkovic. Takže se koukne na Bělce u krátky. No a tady mám 80.
que ofrece amor de cosas de tren simulado en el juego de un equilibrio. Son estos, Xbox y Payor, pero nada se sabe, entonces, Mochi, Chusi.